Minulý týden jsem pro vás měla dva vrahy v jednom a tento týden mám pro vás zase lahůdku. Nevím, jak jsem vůbec na to přišla, ale dnes se budeme bavit o asi nejznámější, ne-li jediné, maďarské sériové vražetkyni, která, teď mám trošku problém říkat vražetkyni, protože to je transgender žena. Co znamená žena, která se spíše ztotožňovala být mužem. Navíc se jednalo v zásadě o nájemnou vražetkyni. Navíc se budeme pohybovat v 19. století, takže něco takového jako transgender asi v té době úplně nikdo neřešil. Nicméně opravdu naše vražetkyně, vrah vražetkyně, bude to zajímavé, se jmenuje Victoria Ferdy, nebo pod tím pseudonymem mužským, pod kterým je známá mnohem více, Pipáš Pišta. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Takže dneska téma velmi moderní a zajímavé, byť se opravdu bude jednat o nájemnou vražetkyni z 19. století z jeho východu Maďarska. Pipáš Pišta, doufám, že to jméno říkám správně, protože jsem se opravdu tentokrát snažila najít správnou výslovnost, ale s tou maďarštinou je to takové trošku složitější. Opravdu nájemný vrah, nájemná vražetkyně, a omlouvám se, že to furt budu míchat, bude to hrozný. Správně bych asi měla říkat nájemný vrah, když se sotožňovala spíše jako muž, ale k tomu se dostaneme blíže později. Takže jdeme na to, tedy Pipáš Pišta se narodila jako Victoria Ferdy v roce 1886. Takovou zajímavostí hnedka na začátek je fakt, že údajně, když se policie později Victoria zeptala, kdy se přesně narodila, na datum narození, tak si prýdajně nebyla schopná vzpomenout, což je takové trošičku zvláštní. Některé zdroje, aby to bylo ještě složitější, uvádějí úplně jiné datum narození, uvádějí 23. únor v roce 1882. Takže člověk si z toho má vybrat co, kdy se přesně Viktorie narodila. Tak jako tak, to bylo na konci 19. století. Narodila se do velmi chudé farmářské rodiny v jihovýchodní části Maďarska, přesněji ve městě Szeged, nebo Szegedin česky. Její rodiče se jmenovali Lukáš Ferdy a Mária Tembát. Jak jsem zmiňovala, oba dva to byli chudí farmáři a nebydleli přímo ani tak ve městě Szegedin, jakože bydleli spíše v takovém menším, já bych řekla v té době spíše vesnici, městečko jménem Tompa. Bohužel dětství Viktorie, už se začínám opakovat, nebylo jednoduché. Otec byl znám jako násilnický alkoholik, který dost často týral svoji rodinu, a tak jeho nejmladší dcera Viktorie, tak si postupem času údajně vypěstovala vůči mužům jeho ražení, tedy násilnickým alkoholikům, takový odpor. Může to být malinké semínko toho, co se dělo později, kdy Viktorie později uvedla, že celý svůj život spíše tíhla k ženám než k mužům, ačkoliv údajně nikdy neměla přímý styk s nikým jiným než jenom se svým manželem. K tomu se dostaneme velmi brzo. Je dosti možné, že to násilnické chování jejího otce jí mohlo do budoucna ovlivnit. Viděla to trošičku jako odstrašující příklad. Ironii ovšem trošičku zůstává fakt, že Viktorie později v dospělém věku byla poměrně silnou kuřačkou dýmky a také alkoholičkou. Takže jablko bohužel nepadlo daleko od stromu. Kvůli narůstajícím dluhům rodiny se rodina rozhodla k takovému docela drsnému kroku, a to je prodat prakticky svoji dceru ve 13 letech bohatému sedlákovi jako služku v domácnosti, aby mohli právě splácet svoje dluhy, aby na ně mohla Viktorie vydělávat. Její zaměstnavatel, pan Murich Šulák, jí údajně podle některých zdrojů měl znásilňovat a údajně s ním měla i otěhotnět. Nicméně, když jsem si to do toho trošičku dostávala více a hlouběji, tato obvinění nikdy nebyla potvrzena, takže jsou to spíše spekulace, ale je to informace, která koluje i po internetu. Když bylo Viktorii 19, Šulák jí měl údajně představit svému příteli, který byl mnohem starší než ona, bohatému sedlákovi jménem Pál Rieger.
Ačkoliv byl Pál mnohem starší než Viktorie, myslím si, že v tom viděla tak trošičku možnost dostat se pryč a být finančně zabezpečená, takže se v roce 1902 vzali. Manželé se později přestěhovali na statek, který vlastnil Pál, do vesnice jménem Aatokaasa. Opět podle některých zpráv byl Pál velmi agresivní a fyzicky Viktorii týral. Nicméně stejně jako ty informace o panu Šulákovi, nikdy to nebylo 100% potvrzené, ani samotná Viktorie to úplně nepotvrdila. Stejně tak jako velmi důležitou informaci, že mu měla údajně porodit 5 dětí. Nechápu, jak později jsem se mohla dočíst, že tvrdila, že žádné děti s ním neměla. Tohle je poměrně dost velká informace, dost důležitá informace na to, abyste o tom polemizovali. A docela mě to štve. Bohužel tohle je nevýhoda těch hodně starých kaus, notabene ještě úplně od někud jinut, kdy se ty zdroje navzájem trošičku vylučují a dostanete se k velmi, velmi malým informacím. Takže potenciálně měla s ním děti, možná ne. Potenciálně byl tyran, možná ne. Já vím, já taky s tím nejsem úplně spokojená, je to takové úplně na prd, ale nedá se nic dělat. Co máme ovšem potvrzené na 100%, asi to úplně s nimi nefungovalo tak, jak by si představovali, ať už to tedy mělo něco společného s nějakou agresivitou nebo ne, v roce 1910 se manželé rozvedli a Viktorie se odstěhovala pryč. A právě v tuhletu dobu se Viktorie začala více a více oblékat jako muž, začala vystupovat jako muž a stotožňovala se prostě jakoby s tou mužskou osobností. Tady právě nastupujete transgender. Nevím, jestli bychom tomu přímo mohli říkat transgender, jako to chápeme dnes, protože upřímně si myslím, a i ty zdroje to tak uváděly, Viktoria se spíše oblékala jako muž a chovala se jako muž ze dvou důvodů. Už od mládí byla velmi vysoká, statná, nechci říct mohutná, ale silná žena, která rozhodně nebyla žádný holčičí typ, spíše takový ten klučičí typ, už od mládí. Navíc, a to i sama uvedla, to, že vystupovala jako muž, jí údajně dávalo větší možnost najít si práci. Přece jenom byla rozvedená, byla to samotná žena a tak měla jako muž větší možnost najít si nějakou fyzicky náročnou práci. A to také dělala, takže to s největší pravděpodobností fungovalo, protože pracovala často jako nájemník nebo jako nájemní dělník, stavař a vyloženě takovéhle klasické mužské práce, když to teda takhle jako přímo řeknu. Začala na své okolí působit více jako muž než jako žena. Mimochodem spousta lidí ani nevěděli, že je žena. A vybrala si nové jméno, tedy Pišta Pipáš. Částečně kvůli tomu, že Pipáš, aspoň co jsem se dočetla, v maďarštině by mělo znamenat něco jako chlap, který kouří dýmku, nebo Petr, který kouří dýmku. Prostě někdo, kdo kouří. Ona totiž, mimochodem, to jsem nezmínila, Viktorie začala poměrně dost silně kouřit právě dýmky již v tom velmi nízkém věku, někdy kolem těch 13. roku, kdy začala dělat tu služku u pana Šuláka. Takže k tomu tabáku přičichla velmi rychle, doslova. Takže odteď bych asi o ní měla spíše mluvit jako o něm a doufám, že vás všechny nezmatu, 100% zmatu sama sebe. Zmínila jsem se, že jelikož teď Pišta vystupuje jako silný muž, údajně s velmi dobrou pracovní morálkou, většinou jako nádeník nebo jako dělník. Zdá se to jako dobrá budoucnost, nicméně musíme si zapamatovat i tu druhou část a to je jeho alkoholismus. Protože prakticky veškerou svou mzdu, kterou dostával, tak propíjel v hospodách, kde se často i rval. Takže to je ta ironie, co jsem zmínila na začátku, v zásadě se chová úplně stejně jako jeho otec. A dostáváme se k první potvrzené vraždě. V roce 1916 se právě Pišta během svých potulek po hospodách potkal s dalším alkoholikem, Ištvánem Borčokem. Oba dva si padli do noty. To tak většinou alkoholici dělají. Ištván byl bývalý voják, který momentálně pracoval na své farmě. Měl manželku a musel se starat o zvířata. Ale protože to byl pijan, stejně jako Pišta, začali si víceméně hodně notovat právě v hospodě a vyvrcholilo to v roce 1919, kdy Ištván Pištovi nabídl, že pokud chce, může se k němu přestěhovat s tím, že se tam bude stát o ten statek, o ta zvířata a bude mu tam prostě pomáhat s tím fyzickou prací. Což Pišta hnedka souhlasil s tím a přestěhoval se tedy na statek k Borčokům. Na statku u Borčoků to nebylo úplně ideální a myslím si, že jste si to dokázali představit i sami bez toho, že bych vám to řekla.
Ištván, vzhledem k tomu, že často pil, byl to voják, byl zase docela dost agresivní a často se hádal se svou manželkou, které se samozřejmě nelíbilo, že propíjí peníze. A často během těchto hádek tak své manželce vyhrožoval pistolí. Nějakou dobu to takhle bohužel fungovalo u nich, Pišta si toho všiml a jednoho dne se začal s tou manželkou bavit, tak jako nezávazně. Došlo i na téma, jestli by třeba se nechtěla Ištvána zbavit. A překvapivě s tím souhlasila. Říkala, že to ale musí udělat tak, aby to vypadalo jako sebevražda, aby samozřejmě na ně nikdo nepřišel. Pišta tedy souhlasil a řekl, že všechno zařídí. Domluvili se na platbě, kterou za to dostanou, a Pišta si našel dva pomocníky. Jeden z nich byl nezaměstnaný dělník, kterému se nějaké peníze navíc hodili, jménem János Večerněš, a překvapivě syn Ištvána, Imre Borčok. V noci, kdy došlo k vraždě, se Pišta spolu se svými komplici vydali ven a schválně vyděsili ve stáji koně, který začali hřechtat. Tím pádem Ištván se zbudil, vzal si lucernu a šel se podívat ven. Předpokládal, že to bude možná nějaký zloděj. Vyšel ven a narazil na muže, který se s ním začal i hned rvát, napadl ho. Nicméně zezadu na Ištvána vyskočil Pišta, o kterém on vůbec netušil, s provazem, dal mu ten provaz kolem krku a utáhl mu ho. Tím pádem ho uškrtil. Ten syn se mimochodem tady toho útoku nakonec nezúčastnil, ale byl v té fázi domluvy, což bude hrát roli i do budoucna poté při tom odsouzení. Tedy János a Pišta odtáhli nyní už mrtvého Ištvána a chtěli ho pověsit na trámu. Nakonec se ještě ale domluvili s manželkou, ta řekla, aby ho radši odtáhli do domu, do komory, aby to prostě vypadalo jako sebevražda, takže ho tam znovu přetáhli, to jeho mrtvé tělo, přetáhli, dali mu smyčku kolem krku, vytáhli ho v té komoře na trám a pod něj dali stoličku, aby to vypadalo opravdu, že se snažil zabít a že to byla sebevražda. Poté se všichni čtyři, teď už zase i s tím synem, pěkně sedli do místnosti, do té hlavní do jídelní nebo do kuchyně, dali si víno a v zásadě oslavili, že se jim podařilo to, co si naplánovali. Vše zatím proběhlo bez problému, nikdo nezvedl ani obočí, nikdo nesalarmoval policii. Opravdu to lékaři vyhodnotili jako sebevraždu a život šel dál. V roce 1922 došlo k další vraždě. Antal Dobák, úplně stejně jako Borčok, se vrátil z války, ale na rozdíl od Ištvána, on ve svém ranči nebo na svém statku pořádal večírky a party, kde pro všechny ostatní prostě oslavoval v zásadě asi život. Těžko říct. To se samozřejmě nelíbilo jeho manželce, protože opět prošustrovával peníze, které měli do rodiny, radši je prostě propíjel s kámoši. Náš Pišta se dostal do společnosti pana Dobáka, protože to byl pijan. A vlastně úplně stejně, jak to začalo s paní, teď už vdovou Borčokovou, tak to dopadlo i s Dobákovou. Pišta souhlasil znovu. Znovu se domluvili na dvou komplicích a za tuto nájemnou vraždu, protože to nebylo nic jiného než nájemná vražda, měli dostat pšenici, 28 litrů vína, šunku a nějaké peníze. Tentokrát všichni tři muži čekali na Dobáka, až se vrátí domů, uvnitř domu. Jakmile dorazil, vrhli se na něj, Pišta mu opět kolem krku dal provaz, uškrtil ho. Fungovalo to poprvé, fungovalo to i podruhé. Dobák je tedy nyní mrtvý. Stejně tak jako s Ištvánem se domluvili, že to narafičí jako sebevraždu, takže jeho tělo nejdřív chtěli víceméně pověsit v takové té společenské místnosti doma, kde mimochodem byly i Dobákovi děti. Nakonec se rozhodli, právě i po domluvě s tou manželkou, že ho spíše přesunou opět do komory, do další místnosti a opět to narafičí jako sebevraždu se stoličkou a se vším. Takže to přesně udělali. Všichni tři muži mrtvolu znovu pověsili, dali mu oprátku kolem krku, pověsili ho na trám, dali pod ní stoličku a všechno to zase mělo vypadat jako sebevražda. A opět to tak prostě vypadalo. Policie nepřišla, žádné vyšetřování nebylo, lékaři konstatovali, že se bohužel oběsil a byla to jako sebevražda. Nikdo nic neřešil. A upřímně, po 13 let nikdo nic netušil. Protože policie se začala na Pištu Pipáše dívat až po těch 13 letech a v zásadě, řekla bych, spíše náhodou.
A ačkoliv tohleto jsou jediné dvě vraždy, které jsou opravdu přisuzované a stoprocentně spojené s Pištou, je vám jasné, že to nemohly být jediné dvě, které udělal. A opravdu se uvádí, že má na kontě minimálně dalších 30 takovýchto nafingovaných sebevražd, které se udály právě v tom té oblasti jihovýchodního Maďarska. Ono totiž velmi rychle se mezi lidmi, je to přece jen taková farmářská kolonie a hodně informací se přesouvá, jak se říká, z huby do huby. Takže spíš ty Pipáše se stal tak trošku folklorní hrdina, nebo hrdinka, záleží, jak to chcete brát. Když ženy používaly Pištu při hádkách s muži, něco ve smyslu, jen bych na tebe neposlala Pištu a neuškrtil tě, aby to vypadalo jako sebevražda. Ta pravda vyšla najevo, jak jsem zmínila, až po 13 letech a úplnou náhodou. Když 7. června v roce 1932 byla policie zavolána k rodinné hádce, kdy se partner s partnerkou hádali prostě do krve a už to vypadalo skoro až na nože, takže přijeli četníci a zjišťovali, co se děje a snažili se odtrhnout ty partnery od sebe. Zajímavé bylo, že když policie tedy odtrhla od sebe tu ženu s mužem a tu rozruženou ženu poté vyslýchali, nebo spíše se s ní bavili, tak jim ta žena řekla, že jeden z důvodů, proč se spolu hádali, což je takový zvláštní důvod k hádce, ale dobře, byl fakt, že její partner prý údajně tvrdil, že jeho kamarád Antal Dobák žádnou sebevraždu nespáchal, ale naopak, že byl zabit a že byl právě zabit Pištou Pipašem. V zásadě policie o tomto méně slyšela poprvé, takové zvláštní, protože to jméno opravdu kolovalo všude, ale přišlo jim to natolik zvláštní, že se rozhodli se do toho trošičku více ponořit a podívat se na to, protože to nebrali na lehkou váhu, což je zase k jejím dobru, protože mohli jenom říct, zase nějaká jedna paní povídala a začali tak vyslýchat svědky, co mají něco společného, nebo měli něco společného s panem Dobákem. Policie také zjistila zajímavou spojitost mezi Dobákem a tímto mužem, který se mimochodem jmenoval Josef Vera. Pan Josef Vera měl bývalou manželku jménem Piroš. A tato žena byla dcerou Antala Dobáka, takže věděla přesně, jestli si pamatujete, zmiňovala jsem, že když ho pověsili, pana Antala, když pověsili, tak ho pověsili v domě, kde byly jeho děti. Takže ona to na vlastní oči viděla a byla tedy očitou svědkyní. Takže Josef potvrdil, že když se spolu se svou bývalou manželkou kdysi dávno hádali, tak mu právě vyhrožovala tím, že jestli nebude sekat latinu, tak dopadne jako její otec. Policie tedy našla spojitost a šla rovnou tedy za tou dcerou Dobáka, aby se jí zeptala, co to sakra jako má být. Jakmile jeden začal mluvit, tak se protrhla hráz a začali mluvit všichni. Jak jsem zmiňovala, nebylo to úplně, bylo to takové, jak se říká, veřejné tajemství, že se tohle to děje, takže Piroš, jakožto dcera Dobáka, potvrdila, že ano, tohle to se opravdu stalo. Poté mluvili s tou manželkou pana Dobáka, ta potvrdila, jap, zaplatila jsem Pištovi a jeho dvou kumpánům, aby zabili mého manžela, což mimochodem bylo zajímavé, že ona za to nebyla nijak potrestaná. Dneska už by to tak úplně neprošlo. Mluvili s těmi komplici Pišty, ti se hned přiznali, že ano, že to udělali. Jediný, kdo zapíral, byl Pišta. Pišta řekl, že s tím nemá nic společného, ale vzhledem k tomu, že všichni kolem něho tak to potvrdili, že to udělali, tak upřímně neměl úplně moc velkou šanci proti tomu. Navíc, jak začala o jedné vraždě, začaly se spojovat další informace a došly i na tu vraždu Ištvána. Policie, když pokračovala s vyšetřováním, tak si nechala exhumovat těla pana Dobráka a chtěli i to tělo pana Borčoka, ale z nějakého důvodu to tělo nebylo pořádně k nalezení, což mě zaujalo, je to zvláštní, ale je to tak. Takže všichni komplicové i Pišta Pipáš byli uvězněni ve vazební věznici, započalo vyšetřování pořádné a hlavně výslechy. Jak jsem zmiňovala, Pišta zatloukal, že s tím nemá nic společného, ale všichni ostatní mluvili, takže mu to asi úplně moc nepomohlo. Navíc už zmiňované tělo pana Antala Dobáka potvrdilo, nebo pitva potvrdila, že smrt nastala ještě před tím pověšením, že zemřel na uškrcení nějakým provazem ještě před tím, než tam visel. A jak to bývá u těchto starších případů, soud netrval moc dlouho a ti pachatelé nemuseli čekat na rozsudek moc dlouho. 13. ledna, mimochodem byl to pátek 13. v roce 1933, všichni komplicové, všichni vrazi, stanuli před soudem v
Segedinu a vyslechli si rozsudek. Mimochodem soud to byl ostře sledovaný, protože podle toho, co bylo psáno v novinách v té době, tak údajně soudní síň byla úplně nacpaná lidmi, že se tam nedalo pomale dýchat, špatně se tam procházelo, poté přijelo zelené policejní auto, z toho vyšli všichni obvinění, Píšta se prý pohrdavě podíval na ty lidi a měl nějaké takové neslušné poznámky, k tomu nějak zaklel. Takže Píšta Pipáš, správně bych měla říct tedy Victoria Fedy, byla odsouzena k trestu smrti oběšením. Jak ironické. Ovšem nestanula před soudem sama, ale i její komplicové dostali tresty. Byly takové tresty různých délek. Imre Borčok, tedy syn Ištvána, dostal 2 roky, protože prakticky nebyl u té vraždy jako takové, ale byl minimálně u toho plánování. Kolik dostala ta matka, jsem se nedozvěděla, protože když dostal on 2 roky, ona by taky něco měla dostat. Ale nedočetla jsem se, že by ta matka taky něco dostala. Předpokládám, že pokud nějaký trest dostala, bylo to velmi podobné jako Imre. Jánoš Večerněš, který pomáhal při té první vraždě, dostal trest odnětí svobody na 6 let. Ty další 2 komplicové u vraždy pana Antala Dobáka, Jánoš Chorvát Bende a Josef Časár, ti oba dva dostali 15 let odnětí svobody. Předpokládám, že Viktorie dostala nejvíc hlavně z toho důvodu, že ona byla tím nájemným vrahem, který víceméně jakoby inicioval tyto vraždy. Ačkoliv nikdy, podle všeho, nikdy nevraždila, protože by ona chtěla, zní to divně, ale protože byla nájemná vražetkyně, tak vlastně vždy to bylo jen na objednávku. Což dělá tuto kauzu právě trošičku zajímavou, protože ti nájemní vrazi jsou taková trošičku jiná sorta vrahů. Který oficiálně byla odsouzena za 2 dokonané vraždy, není tak úplně 100% jisté, kolik dalších životů na svědomí měla, protože je potvrzeno a sama se k tomu prý údajně přihlašovala, že má na svědomí aspoň dalších 30 lidských životů a opravdu je potvrzeno, že v té době právě na té jihovýchodní nížině Maďarska tak docházelo mezi těmi chudšími statkáři nebo farmáři, tak docházelo dost často k sebevraždám. Nebo aspoň minimálně to vždy bylo kategorizováno jako sebevražda. Takže má s největší pravděpodobností na svědomí mnohem více lidských životů. Tedy Viktoria byla odsouzená k trestu smrti oběšením, nicméně nakonec nezemřela provazem, tak jak zněl rozsudek. Požádala totiž o milost maďarského regenta a na Vánoce v roce 1933 tuto milost dostala. Takže regent jí změnil ten trest smrti na trest doživotního žaláře. Údajně během svého pobytu ve vězení, tak Viktoria se vyučila zdravotní sestrou a stala se katoličkou, nedělala nějaké velké problémy a nakonec zemřela 10. října v roce 1940 na rozedmu plic. Tedy Píšta Pipáš, neboli Viktorie Fody, se stala ikonou, co se týče folkloru, inspirovala spoustu umělců, existují knihy, existují obrazy, různé náčrtky, skici, dokonce i hudebníci maďarští byli inspirovaní touto postavou a stala se prostě takovou součástí, něco jako trošičku, a viděla jsem to přirovnání, trošičku jako je pro Rumuny Drákula, tak pro Maďary je Píšta Pipáš. Nevím, jako jestli je to až na takové úrovni, ale opravdu jsem našla to přirovnání. Pokud byste náhodou navštívili hrad Bory v městě Székesfehérvár, tak můžete najít malou sošku kamenou právě zobrazující Píštu Pipáše. A četla jsem něco ve smyslu, že starosta tohoto města trošičku uvažoval nad tím, že by z této sošky udělal něco jako turistické lákadlo právě jakoby na úrovni toho Drákuly, aby trošičku pozvedli turistický ruch. Píšta Pipáš se opravdu do maďarské kultury a folkloru zapsal na pořád. Možná spousta lidí si ani neuvědomuje to pozadí toho celého příběhu a možná ani nemusí nutně vědět, že doopravdy Píšta Pipáš nebyl muž, ale byla to vlastně žena jménem Viktoria Fedy. Takže tohle je všechno, co jsem pro vás dnes měla připravené. Já myslím, že příběh to byl dostatečně zajímavý, možná nebyl jeden z těch nejdelších, ale já když jsem o tom četla víc a víc, protože první, co jsem našla upřímně, nevím, že vás to zajímá, ale první, co jsem našla, byl titulek. První transgender nájemná vražitkyně v Maďarsku. To mě prostě
samozřejmě zaujalo, tak jsem začala hledat víc. A našla jsem právě tyto informace o Viktorii a o Pištovi. Opravdu to byla zajímavá jízda, ačkoliv těch detailů úplně moc neexistuje a ačkoliv se můžete v určitých knihách dočíst spoustu vymýšlených částí tohoto příběhu. Jeden příklad za všechny, že měla být Viktorie pověšena, nakonec pověšena a že na to byl použit ten stejný provaz, který ona používala na škrcení svých obětí. Tak když se prohrabete tou fikcí, a doufám, že jsem byla schopná se prohrabat tou fikcí, tak tohle je ten její životní příběh. Takže já doufám, že se vám to dneska líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát videu like a sdílet ho s přáteli. Pokud ještě nejste pravidelným odběratelem a chtěli byste podpořit můj kanál, budu moc ráda, když se stanete pravidelným odběratelem, stačí kliknout na tlačítko odebírat, které je vidět pod každým videem. Já vám moc děkuji za čas strávený u dnešního videa, přeji vám krásný den, mějte se hezky, dávejte na sebe pozor a u příštího videa se zase uvidíme. Ahoj!